Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás opět u hry Planet Crafter. Tak ze hry jsem minule dělal první pohled, doufám, že jste viděli. Víte teda už o co jde tady zhruba ve hře. Jsme tady vysazeni na téhle planetě, teda máme ji připravit na příchod lidí, musíme ji terraformovat. Takže musíme tady vlastně pár základních veličin začít na nich pracovat. Máme tady vlastně původní zprávičku. Vítejte na planetě, vaše mise je prostě připravit tenhle svět na příchod lidí. Musíme generovat kyslík, teplo a tlak, aby se planeta prostě dostala do stavu, aby tady mohla být modrá atmosféra, potřebujeme dosáhnout 150 000 TI jednotek, který vidíte tam vpravo nahoře teda. No a máme na to spousta nástrojů, jak toho dosáhnout, samozřejmě začínáme s ničím, tady s těžícím zařízením. Musíme si udělat teda backpack a kyslíkovou nádrž, tak hnedka začneme něco těžit. Tak máme tady teda kobalt, tak rozhodl jsem se teda minule, po tom prvním pohledu jsem trošku koukal blíž nahoru, viděli jsme, no ale to úplně nepotřebuji, spíš železo, silikon a takové věcičky jsou tady, magnézium, že udělám teda ta sérii nějakou ze hry. Uvidíme, co opravdu hra nabízí mnohem víc, než se zdá, takže zkoušíme něco, tak musíme si lídat samozřejmě kyslík, vidíte vlevo dole mi ubývá a jak vám dojde, umřete, nic pěknýho, znáte to. Tak, nějaký doufám, že mám ty věci na to, co potřebuju, no nejsem si jistý, ale mrknem na to. Tak, rychle, rychle, ty vada. Ještě je železo poslední, ty vada, jsem to zaparkoval, dám šutru. Tak, jsme tam co minule, no vidím, dáme tu loď. Tu planety nějaký, no asi jo. Tak, ok, takže na to mrknem, tady kraftící zařízení, takže potřebujeme. Jednak, jo, baťoch, dvě železa, máme. Potřebujeme. Kyslíkový láhve, máme. Tak, jak stoupají ty jednotlivé hodnoty těch veličin tady, tak se otvírají nový a nový věcičky, prostě lepší samozřejmě. Tak, teď to nasadíme, takže tabulátorem a přes levý myšítko nasadíme tady do slotu, tak máme větší baťoch, otevřený a kyslíkovou nádrž, 145. Se nám tam vejde sekund, vydrží teda OK, tak co třeba dál teda? Třeba si vyrobit nějaký další funkce toho mýho nástroje, tady rozebírač a světlo. Takže silikon, magnézium, silikon. Jo, OK. A já spíš přemýšlím, jestli nejdřív udělám nějakou základnu úplně a pak si vyrobím ty nástroje všechny, než se vydám vůbec někam na výlet, aby jsme viděli vlastně nějaký větší baťoch snad třeba, že už měl aspoň o tak. Kávečkej, takže přes kvěčko se staví. Jo, nemám ten konstrukční čip, já nemám vůbec žádný čip vlastně, tak já si musím nějaký silikon teda. A co tam ještě bylo, vůbec nevím, to je to na železo. Železo, silikon, titánium. Ty silikon je takový vypadá jak železo, ale není to železo, tamhle to. Ja. Jasný, tak samozřejmě dej se, jo, jsem si vyrobil nějakou tu kyslíkovou láhev, abych mohl pobíhat venku díl, aspoň trošku. Ty ne, já tady to nechci. No kobalt, dobře, ať to máme na výrobu ty kyslíkový láhve se, hele, bedna. Jsou tady roztroušený, jakhle po světě nějaký bedny samozřejmě. Který se dají lutit. Jo, to je zrovna samý želez, no nic, rychle dovnitř. Takže mám aspoň nějakou láhev, myslím, že jo, dva kobalty, jo, snad mám. Tak, kaš, jo, jedna. Ještě máme nějakou forty, a ah, chybí kobalt. A ah, tady furt nemám ještě silikon a furt magnézium, ty je. No nic, máme tady bednu nějakou s věcičkama. Nějaký jídlo, samozřejmě potřebujete nějakou vodu, a vodu, kyslíko, jo, tady i kyslíková láhev, když tak. Počkej, můžete něco vyhodit třeba, tyhle ten led, tyhle ten to nepotřebuju mít u sebe. Já ty, dobře, tady hodin dvě železa. Kyslík nějaký mám, ká potřebujeme teda silikon a co jsme to říkali, silikon hlavně a magnézium. Jo, magnézium to už poznám, ty bych řekl teda na dálku, takový paprsky tamhle. Tamhle, magnézium, silikon, teda teď už na taky, tamhle přede mnou vidím. Silikon. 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 Super. Tak, kaž něco, nějaký bombardování, občas teda padají nějaký, já nevím teda konkrétně třeba jestli potom ty meteority, jak tady dopadají, jestli když trefí vaši základnu nebo nějaký vaše zařízení se zničí, poškodí. Asi pravděpodobně jo, ale nevím, jestli to funguje, to opravdu nemůžu říct takhle. To všechno právě otestujem. Magnézium a já jsem plný, dobře, běžíme.
Tak dobře, no a teď bych si postavil základničku, abych to nějak rozložil hnedka. Ty nástroje, tak super. Tak ukáž, máme na konstrukční mikročip. Máme na rozbírací mikročip. Teda a světelný, kde se nemám magnézium. Nevadí, tak to nasadíme, on se stejně nevejde momentálně. Takže naslavím, tak máme tady místečko, tak OK. Co asi na... Potřebuji pít, já nevím, kolik to doplní, počkej, píše to. Fully, úplně, no tak můžu to nechat být zatím asi. Já teda začnu stavět teď přes kvěčko, teda už máme ten chip, tak můžeme si vybírat. Já nevím, jestli to musím stavět, počkej, základy. Venkovní podlahy, schody, jo takhle, tak já nevím, jestli musím stavět na to, nebo ne, asi ne. Teoreticky. Nebo jo? Já nevím, takhle z hlavy. No to je jaký dost šišatý. No dobře, zkusíme to. Čekaj, kaš. Jo, to musím říct na výšku, no tak jo, i přichází nějaká bouře. Ne. Ty vole, to je světlo najednou. Počkej, tak nějaký rovný pláceček trošku, aspoň to je všechno šišatý tady. Čekaj. Ale jestli, no tady ty šutry, kdyby to šlo pryč, dobře, ale tady nějak to vypadá takový nejrovnější. Asi tuhle vejšku chytneme, počkej. Jo, co to vůbec bylo, jo, železo, jedno. Dobrý, jak to máme. Počkej, já to chci udělat aspoň dvě, ať si vezmeme všechno. Dobrý. Nejde, tak. A máme na to. Jo, teď mám to železo, který je, no to by tady někdy mohlo být zrovna. Poblíž, kaš, to tady. Ten zrovna není. Ježíš, ale co to je za světlo divný. Oh, to je hnus. Ty mi tady upraží asi za chvíli. Zajímavý. Tyhle ty zrovna jdou silikon, ty vlastně mi snad zdá. To se mi snad zdá. No. Teď jsem před chvíli viděl všeho samý železo, teď ho nevidím. Kde to jsme? Jo, jo, vím. Hlídám. Plníme, jasný. A pravím, tak. Kyslík, tady. Kyslík, dá železo. Dobrý, už máme aspoň. Nevím, kolik toho potřeba železa, aspoň na dvě bych rád. Takže tohle, jo. Počkej. Snad to nějak posun. To je šišatě, ne, ale. Nebo to jako, no počkej, no to vlastně. Já nevím. Vůbec, jak to funguje, no počkej, jak to mám trefit teda, nebo bude to na tom sedět, takhle. To na stejno. Takhle ne. Ale ne, nevyzkoušáš, nevěš, jak říká Bobo. No, pěkný, počkej, mám ještě jednu. Mám, když to plácneme jako řetěz, nějak jako, ou. Má úplně rozměr, to nevadí. Asi to na to zjevně není teda úplně. Celý, počkej, no a chtěl jsem jako spíš takhle někde uprostřed mít jako vchod. Asi z téhle strany, pravděpodobně, na který už nebudu mít zase, potřebuji ale kyslík, suroviny, počkej, jsme nechali tady něco. Železo, jedu. Počkej, já nemám tyhle, takže já se vezmu tuhle kapsli, ať můžeme i venku, jo, koukám, už bych tyhle. Right click, no. Dobře, vypijem, tak. Železo, co jsme, co to říká, že, ty vole, třeba ty dveře, železo, titánium, to je takovýhle, špčanio, tak to je myslím, teď jako nevidím, jo, elektrika, no vidíte, hned musíte samozřejmě začít řešit elektriku tady, jo, je to to, co potřebujeme, titánium, myslím, že jo. Dobře, jak vezmeme pro jistotu jich víc. Ještě nějaký ty železo, počkej tohle, no ale teď nechci se tím zabývat. S tím kyslíkovým láhvem, asi chci udělat vchod, tak který bude nejlepší. Já bych to pak ještě rozšířil teda aspoň o jedno na tuhle stranu, třeba dozadu, pak do budoucna samozřejmě potřeba větší, že jo, jak se budeme rozrůstat, tak takže vchod si dáme. Takhle někdy, joj, počkej. Vylezu tam. Počkej, jsou schody, ale jak fungují, to nevím. Outside. Nevypadá to nadějně. Počkej, mě nejdou ani třeba do země, nebo... Nevím, jestli se nějak snapujou někam zrovna. To je furt jedna výška, to drží. Mi přijde. Jaj, bože, teď jsem to možná zvostlil. No nevadí, tak ty to uděláme tady. Pro jistotu, tak rozšíříme to tam na tu stranu, jasně. Tam je to rovnější, stejně. Kyslík, já už můžu rovněž vlastně dýchat. Krása. No a máme obytný prostor, nějaký takovej. Tak se máme teda, tady je teda kraftící lepší stanice.
Už tady rovnou moh někde plácnout, třeba kam proti dveřím hned. Tančíme kolečkem myši a... Tink. Jo, nemáme energii, to myslím, že začí řešit jako první teda. Což jsou tyhle turbíny ze železa, ok, máme. Jak jsme to říkali, to rozložíme. Tady bude teda někde ta základna. Kde uděláme větrný park. Tady takhle nahoře na tom kopci. Pračuji. No, možná bych potřeboval víc rovnou pro jistotu, no ale nemám železo. No, každopádně elektrika běží. Aj, to mi tady přikáží. Uklidit. Tak. Teď si tady nazbírám, která budu sbírat chvíli tohle. Uděláme si kyslíkovou láhev nějakou zase, železo. Jasně. Tak, super. Na co se soustředit na jednu surovinu? Tak až. Užijem tohle. Užijem. Ještě na jednu. Máme. Tak, ok. Já udělám ještě jednu tu turbínu rovnou, máme tu energii nějakou, kaž. Já nevím, jak to vypadá z dálky. Ať to máme krásný, no. Joj, joj. Kam to letí? Fakt, že ne na mě. Ne, tu to nějak divně lítá ten shooter, dobrý. Ok, tak jsem postavit... Čekej, no tak to ještě bychom teda teď měli. Energii máme, jo, dobře, ačkej, já si udělám tady. Stůl... Když se jdu železo zase, co máme tady silikon. A, železo, dobře. A počkej, já se mnou podívám, ty klávesy. Střebujeme tady železo, silikon, magnézium, ježi všechno. A ty obrazovky, ať vidím, jak to jsme, takže magnézium, železo, silikon. Což tam bylo, nevím, železo hlavně. Mám ho dost, snad jo, čekaj, ještě mrknu rychle. Buď máme kyslík. Železo bych nejradši tady, dobře. Super, a je to... Kobalt tam byl jednou, myslím, to jsme měli mít dost. Tak, cajk. Čekaj, to má vchod tady. Tak, takže počkej. Chtěl jsem... Stůl si položit někde, počkej, tak jak to rozložíme, tady bude takový místečko obytný, jo, počkej, jak to dáme. Tam to ještě budu rozšiřovat, spíš jsem říkal, můžu tak do prostřed, můžu. Dobře, jak já to dám sem vedle toho hned, Tak, super. Tak, počkej, co máme teda, screen, počkej, a to je... Na to, na stůl, ne, počkejte, proč se mi to chytá tam, ne? Či to obráceně, aha, možná, jo, takhle, aha, ten na zeď, počkej, tak to dáme, kam si dáme úspěchů stůl, tady, a dáme to sem, a tady dáme ty malý, a blueprinty, jasný, ať vidíme, jak jsme na tom pokročili, počkej, mám takový kancelářský stoleček tady, a energie, jak jsme na tom, uděláme, máme železo, ok, ještě jedno železo, samozřejmě nám to bude všechno žrát energii, počkej, nemůžu, co můžu dělat s tímhle, vlastně můžu to rozebrat, a něco pěkný, ale jsou ty bedny, tam něco bude zajímavého v těch bednách, to jo, suroviny, počkej, ty vole, co tady jsem zrovna byl, koukám nějak, na železe, tamhle, dut, super, tady je železa. Tak, počkej, tak já mrknu na té bedny teda, když už jdem okolo. Ještě. Open. Je, tady je železa. A všeho, jo, co to je? Semínka. A nějaký jídlo, jo, by z toho poroste. Wow, no to vlastně, jo, to nevím, jak vlastně se k němu dostanu. Tak já zmůžu na železo a běžíme. Počkej, tu vlogy mám domov. Hej, kde žiju? Ne, vážně, jo, tamhle. Ty vado, doufám, tady bude nějaký označovač, protože já jsem ztracený. Jo, jo, vím, snažím se to, ty mám kyslíkovou láhev u sebe. Mám dost, ty panika teď chvíli. A doufám, nějaký, ty označovač, jak to viděl z dálky, protože z dálky to životně netrefím sem, ty se někam vydáme na průzkum.
Počkej, tak, super, pokrok, další. Tak, máme televizky. Počkej, Blueprinty Energy, jo, jsme říkali. Točíme, no, jo, krásný katák, takhle. Krása. Jo, takže, když na to klikneme, tak tady vidíte, kolik potřebujete čeho, aby se volemklo určitá věc. Tady, co se týče kyslíku, hele, místní žebřík. Potřebujeme tisíc, ne, jednu nějakou jednotku. Větší ohříváč, větší oxygen, hele, větší baťoch. Solární panel, hele, větší baťoch, kolik potřebujeme? 300 Ti, no to bychom mohli, no tak tady rozjet, ne, ať se to hejbe trošku. Počkej, co třeba na ty stroje? Ne, to ne. Tady to dodá kyslík, tady to dodá tlak. Tady to dodá teplo. A to třeba iridium, který ty potřebuji asi rozebrat teda někde. Dobře, tak tohle je ven, ne? Nějak začne uvolňovat plyny, aby se nám tady trošku dělal tlaky. Čili kdyby takový místečko pracovní, těžní a tak, tady je takový rovný, tady by to mohlo vypadat pěkně, ale ta elektrika daleko došáhne. Jo, a už nemáme elektriku, aha, aha. Máme, máme, máme. Počkej, máme ještě jeden se. No, je tam vadí ten... Až dobrý. No, už se zase rozeběhlo, super. No, už to těží, uvolňuje a už začíná stoupat vpravo nahoře, vidíte teda formační index. A jaký tlak nám tohle teda stoupá, samozřejmě čím víc toho máte, že ho tím to jde rychlejš, to je logický. Tak a ještě jsme říkali, že potřebujeme teď momentálně Vegetube, na to všechno mám zrovna, super. Ups, já ani nemusím skákat vlastně, dobrý. Počkej, a to je dovnitř asi, a můžu to dát na ten stojan ven, teda to, co mám pod sebou, na ty základy, no nevím, vyzkoušíme. Počkej, kam to dáme, dáme to sem, nebo dobře, dáme to sem. Tady se to bude zelenat pěkně, to má nějaký předek třeba, nebo to je jedno, to asi jedno. Tak, cajk. No nádhera, počkej. Není to tohle asi, že ne? Ne, počkej, jak se do toho leze takhle? Ne, nejde to tam. To máme někde vedle. Kaš. Jo, počkej, můžu si vyrobit truhlu nějakou? Jo, ze železa, super. Počkej, mi vlastně nejde elektrika. Ne, jde. Počkej, jaká tma. Asi je noc, aha. Počkej, tak tam dáme bedínku. Narví sem. Jo, mohl bych. Ne, těsně. Kdo má předek, ale kde to má zadek nějaký? Poznám. Kaš. No, to asi jedno. Počkej, jak se necháme teda? Co potřebuji? Co si můžu se nechat? Tak tohle nevím zatím. Co s tím? Na to jde pozdějiš, na výrobní jídla. Počkej, tak co máme ještě teda? Jsme nějakou hří. Ukáž, už jsem měla zpráva, asi ne. A, dobře, já to všechno... Jo, tohle tam musím teda zasadit, já to všechno vezmu, co je tohle tlačítko. No, to je nějaký rovnání, aha. OK, tak běžíme zpátky. Jakáž mám ještě na jednu tu, mám vlastně takový nejistý. Rozšížíme farmu s tou elektrikou, takže mi každou chvíli dojde. Tak. Já vím, máme tam od toho tu obrazovku, ať to zkontrolujeme, tuhle. Produkce, spotřebace. Máme zásoby, paráda. Tak, tohle narven, čekej, tak tohle sem, jo, bing, super. Už nám to zase dodává kyslík tohle, 0,15 nějakých jednotek za sekundu. Super, a tady už tady vidíme úspěchy nějaký, jo. No jo, tlak. A kyslík začíná stoupat. Tak, teplota, na to potřebujeme ohřívač, který potřebuje iridium, který je, když se rozebereme, jiný ohřívače. Jo, žízeň, jo, jo, vím, počkej, zrovna jsem si vzal vodu. Napijem, jídlo, musím řešit jídlo, 50, zdraví doplní. Dobře, tak cajk. Jsme naplno, počkej, tak já tady vyházím teda. Centálně asi úplně nepotřebuju tohle, tohle, led, to se vyrábí voda, vodu, kyslík si nechám, tak co ještě bychom teď momentálně mohli, no počkej, jak se 300 až budu mít na baťoch, jo, to je i. A dobře, tak to urychlíme na něčím, postojí ještě něco, wow, zase nějaký světlo, až moc, no počkej, jak asi teď vyrobím nějaký to, vezmem led, vezmem tohle, vyrobím si nějaký kyslíkové zásoby. Vydáme se podívat té lodě teda. Ale, nebo něco většího, očkej, bych pod... Tam nejde tak nalehko zatím. Přijde, bych tam šel nalehko strašně. Očkej, co už si udělat, tyjo, ještě nějak napadá určitě, ty mi má jednu česku, protože už tuhle mám, tyhle narvanou. Takže potřebuji železo, očkej, železo, vím, vím, vím. Železo, železo, je tady.
super, tak ano, pokud chcete, samozřejmě dejte si hru do wishlistu na Steamu, vychází teda, jak se říká, v první čtvrtletí tohohle roku. A bude to paráda, co? Plný. Zatím zdá se, graficky to rozhodně vypadá v pohodě. Tak pojďme, pojďme. Mám si nějaký zásoby do akci počkat, až něco lepšího dostanu. Počkej, mám všechno vůbec vyrobenýho, já nevím, počkej, ne, tak postupně. Zase panika, moc najednou chci dělat. Jednu čestku, no tady to chci rozširovat, ani nechci dávat do cesty nikam zatím, tak dobře, dáme jí sem třeba pod to. Nebo můžu se dát na sebe třeba schválně. A nevypadá to, nevypadá to. No tady takový místo akorát. Na bordel. Tak, kaž. Počkej, jak já to rozstřídím, tady je kraftící stanice, tak tady budeme mít spíš. A jo, co nic nehodím, materiál kraftící jako je. Tam co chci znamená všechno využít. Čeká to, chci dělat nějaký místo, tohle, tohle, tak tady bude jako jídlo, takový zatím jaký základ rozdělovací. Tady, dobro, kyslík, voda. Já jsem ještě něco nechal, tady to, tak. Dobře, tak si robíme vodní nějaký zásoby. Jo, nejde to nějak, já nevím, počkej, no, ale zkusím nějak tyhle něčím, že bych chtěl třeba dvě, tři, pět. A nevím, nejde asi, nič, nevím, nebo jde, já nevím čím teda. Jo, tak můžeme kyslíkový zásoby mezi tím, tak, kdy budeme vyrábět. Tam tada. Jo, to už nemáme, vodu furt máme. Ledu tady je, tak super, tak něco hodíme sem, ať to všechno se unetá, ne vedle, ať to se unetám. A vodu, počkej, budu odtřat, no jednu si účasou vezmu. Ej, ty kyslíkových mám zatím moc, tak, no počkej, já ještě budu vyrábět tady, já to mám zbytečně moc u sebe, nebo vyrábět, koukat, koukat, počkej, tak jak je to s těma blueprintama, co mám první ráně, 300, jednu indoor, no, že příkupé neřeším, co, oxygen tank, kyslíkovou, no jasně, no, počkej, pod tlakem, no, hele, 70 MPA, no to už skoro bude, no, pojď, dobře, tak se chvíli budeme procházet, co na to potřebujeme, já rozbíjám nějaký suroviny zatím. Kyslíkovou láhev větší vydržíme díl venku asi, ne? Předpokládám, že tam vyjde víc kyslíku. Něco nazbíráme na to, učíme třeba silikon, než se mi to odemkne. Jo, to bych mohl teda udělat větší, další ten ten tlakovač. No, cink, a je to tady, přesně. A počká se, nepodívám vlastně. Ne, tak na co za to potřebujeme, sakra. Nevadí, něco nazbíráme ještě. Super, tady to ještě nemám, tenhle magnézium. Ještě něco bychom na to mohli potřebovat. Dobře, jdeme se na to podívat, něco tam máme i v bedně. Ty vedu, jsem to solidně vyčistil. Led mě nezajímá teď. Čekaj, je to teda tady, jo, někde. Počkej, to je, jo, počkej, to jsem... jsem to už měl, já jsem úplně zapomněl. Je oxygen tank. Jsem kobalt ještě a magnézium. Oxygen tank T1. Jo, to musím sundat asi. Jo. Ale co to bylo? Magnézium a... kobalt. Kobalt, kobalt. Ten by měl i tady. A magnézium je zatím. A teď se mi to nevejde. O jedno. Jo, jde dobrý. Super. Tam tada. Budeme mít větší kyslík. No a takhle to postupně ze všechno odemykáte, že s těma veličinem, jak jsem říkal, počkej, jo, ne, počkej, to musím sundat, asi ne. Backpack. Ne, tohle vyrábím. Jo, tohle. Mrkneme na to a... Think. Super, a máme to na Oxygen Tank T2. Jo, 200, super. Tak, a teď tady máme ten exoskeleton, magnézium, titánium. Nic to znamená nemám, magnézium, titánium. Tak bych měl otevřít svých těch slotů na ty nástroje tady do toho přístroje a tak, nebo do toho obleku. Prostě celkově si můžete dát. Titánium a magnézium bylo zase ty paprsky, které jsou tamhle, vidím, vidím, vidím. Vidím, vidím, vidím. Všechno budeme mít, super. Vezmeme do foroty, počkej, já vidím ve dnu. Oni je...
Materials, tady zase mínka, jídlo. Silikon, dobře, vezmeme to jídlo, vezmeme se mínka zatím. Co jsme to říkali, potřebujeme tohle a tohle a jdeme. Tu vole, kde mám barák? Sakry, kde mám barák? Tam je dobrý. No, říkám ty, doufám, že bude nějaký označník, ty vado. Nechci bloudit. Já i ten baťoch 300, jo, ty, musím to urychlit, pojď. Počkej, co chci udělat dřív, počkej, co potřebuji. Já nevím, to jich měl mít, ale no, to je levný, to můžete nasázet tři za sebou. Jo, elektrika vlastně, ale pravda. Tak, dobře, já se přehánět. Tohle by stačilo, snad to poroste trošku rychleji, tak. A co vyrobíme si teda tohle. Sedí, jo. Počkej, co s tím? Vlevím nic, vpravím nic. No počkej, co s tím dělat? Increase equipment size. No kam to mám dát? Počkej, kam musím sundat? Já tam tohle, teď se to otevře. Jo, takhle, dobrý. Chápu, OK. Super, dobře. Takže, tohle jsme našli jídlo, tak jsme na tom. Jednu vodu bychom teda mohli vypít, tak. No super, je počkej, tak mi ještě ale chybí něco. Počkej, takhle budu kolečky myši hejbat, rozebírač. Světlo nemám, pravda. Ne! Sakryš, to byl rozebírač, ano. Tak nevadím, že to hned postavit znovu, naštěstí se všechno vrátí. Veškerý matroš, tak nic se neděje. Počkej, mám tam ten, jo, dobrý. Myslím si, že to mám rozebírat, jsem to nechal na tom nástroji. Počkej, mikročip a dva silikony, tady se obávám, že... Jeden. Nemám, nevadí, nevadí, ty jo, to už to fakt mizí. Silikon vidím tady hned. Tak, super, vezmeme něco, počkej. Tady někde byla ta bedna. Asi ne, spíš. Že bych to teda rovnou všechno z ní vzal, když už jsem tak skoro prázdnej. Nevidím jí teď zrovna. Tady někde byla, jo, tamhle. Tak, super. Open, ty jo, dobrý. No, všechno to asi nevezmu. Počkej, vezmu ten silikon, to je jako cennější, titanium. A to železo, tak, cajk. No jo, 200 sekund už se venku s kyslíkem, to je pohoda. Si člověk může pobíhat, jak chce. No, nevím, tý lodi, ty jo, to je pár dost. Štreka. Tak, kolik máme? 224, no ty, roste, to možná bude mít baťoch, než půjdem. Kaž. Tlak nám roste, kyslík nám roste, no teplota, no. Nemám iridium. Tak, a co jsem to chtěl udělat? Proč jsem tam šel, jo, světlo. Think. Super, další čip. Sem to vyjde. Tak, a přes F-ko. Cink, si můžeme svítit, super. Tak, zbytek tady teda můžeme asi pravděpodobně nechat. Nic, co bych se potřeboval. No, počká ten baťoch, ty 242. Já nemám nic, co bych když tak případně zasadil tady do toho. Co to je? Co je za zvuk? Měla, když se furt otvírají a zavíjají dveře. To je asi nějaký, dobře, nic. Slyšiny asi. Káno, počkej, já se s tím na to potřebovat nebudu. Asi jako ničemu tady nevadí, jak já to tady nechám. Dobře, ukáž. Tady opravdu ten baťoch na 300. Dobře, kádám ještě jeden presurovač. Tlakovač, to byl titanium, ale už se začínám pamatovat, jo. Že jo? No jasně. Jo, takže příští bíle nic. Ukáž, že to je nějak prostě tak. Super, no, když to... Tak já chci jenom počkat fakt na ten baťoch a vyrazit. Že vím, že v té lodi je spousta zajímavých věciček, tak ať mám větší baťoch. Jídlo, počkej, jak to s... já se rozvím, počkej, nebo rozvím, počkej. Nerozvím, co jsem na ní úvod třeba zase, ne, zatím. S elektrikou jsme na tom jak, na elektrikou jsme na tom v pohodě. 282, tak dobře, počkej, co jsme potřeba ten baťoch. Silikon, určitě silikon. Ten jsem tady nechal. Neobjevuje se tady znova, no, nevím. Jak je to s těma surovinama tady, fakt jestli, tyhle. Postupně mizej, musí chodit dál a dál na ně. Čeme mu třeba železo, bych řekl. Aspoň něco přinesem domů zase do foroty. Čeme mu třeba titánium, bych řekl.
Ještě aspoň jeden Titan, jasně. Tink, backpack, super, díky. Na to jsem čekal, jdeme ho vyrobit. Celá někdo by ty snad mít všeho dost, si myslím, ne? Pro boha, tak. Tadadá, a vydáme se na výlet. Máme všechno, co bychom nad tím mohli. No jo, teď to TI letí nahoru. Počkej, baťoch. Tady. Jo, backpack s potřebou. Všechno mám, kromě baťohu malýho, který sundáme. Up. Jo, ten se mi nevešel teď nikam. Aha, počkej, tak... Aha, počkej, jak mám se vrát, kam se něco odhodit. Jeden silikon aspoň, tak. Dobrý. Dostal jsem zásah. Ne, počkej, jak si vyrobte baťoch, aspoň dělej. Když už budeme prchat, ať máme místo na ty věci. Těla je zase ten baťoch. Co se děje? Ty vole, co to je za rány? Jako evidentní bombardování, ale... Jaj, ono mi to určitě může zničit moje ty... Ne, nechte mi moji elektriku. Ajajaj. No, doufám, že tady je něco, co se dá, čím se dá bránit proti tomu. Nějaký silový pole, nebo tak. Nějaký laserový dělo, který se střelí. Ty koky, No, doufám, že mi nespadne na hlavu. Hele, okno můžu vyrobit, super, díky. Teď radši nechci, ty hlavu, to mi letí přímo na hlavu, tamhle ten. Dobrý, to jde nade mě. No, dobrý, tak se jdem připravit na cestu, počkám, až to přežene. Dobrý, super, tak co, super, ty no, dobrý, máme místo, co teď tady vyházíme. Ty vole, co klipe. Já už mám takhle málo místa, zase už. Už mám zase málo místa. Takže zhle musím, že já budu. Konec, nebo ne, evidentně ne, i když. A to, že jsem žádný škody tím neutrpěl, nevím, jestli je to náhoda. Dobrý. Tak, počkej, jak to potřebuju. Vodu. Já si vezmu na místě kyslíkových, tyhle aspoň 4, nebo potřeba, tyhle. Tady tam nechám tu vodu, dobře, jednu vypiju na cestu. Jedno zdraví, jedem na, na bomby. Konec. Bombardování můžeme vyrazit. Pátu, že jo? Dobrý, pohoda. Nic se neděje. Čekaj, to boh pro jistotu. Tak. Razím tamhle k lodičce teda. Tak, vypadá to tady stejně jako v tom prvním pohledu. Jsou tady teda i nějaký ty... krystaly nebo nevím co s tímhle teda zatím evidentně. Se asi rozbíjíme později. Tak jdeme dovnitř, tady je vchod teda nějaký. Počkej, takže si musíme dát, počkej, zebíráč, tak. Ty nějaká bouře z nám přichází, no, ty skoro už jedna dávka kyslíku je v říti. Počkej, světlo, a jdeme. Jdeme, pšt, žádný. Ty jo, jdeme se nestratit. Počkej, tady jsem přišel, jo. Hele, bedna. Nebočkej, ne, já to nechci rozebrat, tak si open, jo, tak takhle. Hele, máme semínka, super. Budeme moct dělat víc kyslíku, ok. Počkej, tady něco bylo, jo. Oxygen, ajaj. F-offer, tady dlouho asi nebudem. A potřebuji hlavně aspoň ten heater jeden. Kaž, dekonstrukt heater. Počkej, nemůžu ho nějak použít? Ne, dekonstrukt prostě, měli jsme stát iridium. Je tak. Co to je tady? Dekonstrukt kanister. Ne, nechci open. Wow, to má nějaký rychlejší pohyb. Booster, wow. Ká, tohle jsme teda mohli. Laborator vždycky, jak je dostaneme železo, no jasně. Čekaj, co to dostali? Jo. Měl bych rychlejší se pohybovat o 15%. Až... No, možná. Možná, ok, jdeme dál. Čekaj. Nějakou divnou muziku, nebo hluk podivný. A ježiš, to přepínání. Co máme tady? No a to ty vole nechci. Úplně všechno se tahat, tyhle takovýhle věci. Počkej. Železo. Iridium berem. Tady mu nechávat, když tak pro příště, a budu si spíš brát třeba vodu a takový věcičky. Tak, super. Nebo jako vodu. Vodu jako máme dost, jo. Počkej, ty jsem se otočil, nevím kam. Jo, tady může mít na všechny strany, aha. To nevím, jestli může
můžete narazit i na nějaký strašidlo nebo nějakou prostě nepříjemnost. A počkat, přepnout. Ne, počkej, takhle. Počkej, to nejde. Dekonstrukce, mám špatný nástroj, tyhle. Ježíš, větší vítr vidím, nebo co to je tam přede mnou? Dekonstrukce 2. Kyslík, ježíš, kyslík, sorry, kámo. Ty jo, mám, jsem tě nechal umřít zase. Kaš, tak já zkusíme zabrat. Měli jsme stavit si lídy, a ne zase. No jo, super, no a už jsem narvaný. Sakryš, kaš. Ještě dvě místa mám. Mám rozebrat i tohle. Tak, něco mě padlo, to je železo asi, nebo něco takového. Tak, dobrý, no. Asi. Nevím, jestli ještě mám víc zatím blouvat, nebo jít radši už domů. Jak jsme na tom s kyslíkem, nevím. Počkej, ježiš, to je to samá bedna. To je, jo, to je ta ruda. Co to je, jaká krysa? Ježiš, tady je spousta těch semínek, no dobře. Takže to tady necháme. Říkáš, co to je? Sanga, Shanga, Lirma. Moje jídlo, dobře, počkej, tak tady nechám. No, aluminium bych si možná klidně vzal. Asi ještě něco. Smrkem tady vedle ještě teda. Tady máme taky Lirma, no Lirma. Jo, co to je, to vidím poprvé. Látka, to berem. Počkej, tak já... Tyve, panika, no aluminium bych taky asi, to taky netěžím nikde venku bral. Však tady necháme železo asi. Aluminium a... Tyve, těch semen. Dobro, už jdeme. Já vím, mohl bych si rád kyslík ještě jeden uvolnit místo, ale já už jdu radši, protože já vůbec někde jsem. Ať se včas dostanu domů. Počkej, tady jsem šel, nebo ne? Jo, jo, vím o kyslíku, vím, vím. Já ho chci vydržet s ním co nejdýl. Ty vole, nevím, tudy. Teď už to je nutný. Já mám ještě jednu, už tak, tak dobrý, to jsem panikařil, asi venku. Počkej, tady nahoře. Ježíš, to je nějaká tma. Nahoře taková zlatá, to jsem viděl čestku minule, truhlu. Nebo ne? Nepletu se. Je tady zase. Tady někde byla. Jo, máme. Bude to ještě lítat tenhle stroj, ukáž. Co tam bylo? Jo, zlatý semínko, počkej, oxygen. Jo, to znásobuje to, jo, nějaký slík, no, když to zasadím, beru. Ty vole, to nepo... No dobrý, no, tak asi jdeme. Proto si přijdu jindy, to asi všechno v sebe hodit. Dobře, a když to rozeberu, stanu zlato nějaký. Dobře, jdeme domů evidentně. Protože toho už víc nepoberu. Tak, a jsem doma. Paráda, paráda, to stíhnu, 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 stíhnu. A aby ušetřili jsme jednu kyslíkovou láhev, super. Tak jsem doma, to jsme se to přitáhli. Já i spousta semínek, můžeme dělat ten heater. A dobře, potřebujeme trošku vytřídit, trošku. Tohle pryč, tohle pryč. Jednu vypijem, tak, super. A tady to nemám furt, teda furt kam zasadit. Potřebuji trošku pokrok. Já, no, já už potřebuji další čestku, evidentně. Protože... Jo, zase mi tam nevejde. Dobře, počkej, čestku, uděláme si železo. Teda uděláme si čestku, vezmeme si železo. Jo, to stačilo, myslím, jedno. Nebo ne, jo. Dáme asi teda sem. Caj, krása. Počkej, tak sem budu dávat. Už moje zase rovnání. Co tam budu dávat? Dobře. Ne, já to všechno jím, já jsem... Ne, dobře. Jsem to chtěl vzít sobě, já jsem to snět. Nebo co jsem to dělal. Počkej, počkej. Takhle. Tady chám ty semínka všechny různý. Který bych měl hned zasadit, já vím. Ať mi to roste, ale za chvíli. Dobře, semínka, kyslík si vezmem. Tak, hledáme teda... Sem dáme vodu. Jídlo, super. Super. A hejte tu látku, to vůbec nevím, co potřebujeme, ty. Cajk. OK, tak počkej. Aspoň jeden heater, ať vidíme, tam to roste i teplota teda. Železo, silikon. Silikon, železo, ping. Počkej, jen se dával... nebo dovnitř. Dovnitř, on to nejde. Asi ne. Možná na tu podlážku pode mnou.
Počkej, předáváme s ním sem, on to stejně rozebrat, že ho přesunul, takže žádný problém. Do krása. No a už nám začíná růst i třetí hodnota, super, tak tím dneska skončíme. Paráda, celkový TI nám roste jako fík. No, můžeme samozřejmě sázet všechny ty semínka, co jsme našli tady do těch prostě rychlejší kyslík. Co mě bude čekat tady zajímavý, jo, solární panely, větší backpack, jo, žemřík vnitřní, jo, větší vegetube. Jo, počkej, ne, jo, to jsem nechal v té, ne, to bylo nějakého speciální semínko, a jasně, příště, všechno příště. Tak, energie jsme, ty jo, přesně, akorát na nule, budeme potřebovat nový větrný turbíny, anebo tady vlastně solární panel, ten vyzkoušíme později. Tak jo, děkuji za sledování prvního dílu, doufám, že se vám líbil. A takhle ta série, teda, že jste rádi, že rozjedeme, vyzkoušíme si tu hru trošku dál, jak funguje. Pokud se vám video líbilo, dejte like, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijete teda o pokračování tady toho mýho života tady na té planetě, přípravu na příchod lidí. No a budu se těšit u dalšího dílu. Ráno, doufám, že nebude žádný bombardování. Mějte se fajn, zdraví vás Albi, ahoj.